Podívejte se, co tu dneska mám. Je to Redmi s extrémně nafouknutou baterkou. Podívejte se na to, jak je nafouklá. Tak si pojďte se mnou vyměnit baterku. Bezpečnost především. Baterii máme venku a takhle nějak vypadá v porovnání s novou baterií. Vyzkoušíme funkčnost nové baterie. Vše je připojené, vše je zašroubované, takže můžeme telefon úspěšně zavřít. Telefon jsem zavřel, vyčistil a máme hotovo.